tohle je zatím fakt veliký výhled. Gacovský. Salaš, ovsý sír, brinza, korbáčeky. Ale zeptáme se Zuzky radši. Radši se spýtáme Zuzky, či nemá lacnější. Ale Zázriva. Zázriva! Jsme Zázrivej. A kde bydlí? Budeme muset odbočit. Zázriva. Kde jsme? Těžková Zázriva. Půjdeme doleva asi. Já vím, kde, já si to pamätám. Jako vizuálně. No celou Zázrivu natočíme. To je pre mamu. Toto video. Drevenica nová. Má nějaký občustel. Potom už pouliční predaj. Děti už tu pracují. Vždycky model. Tam je vidět ještě sotec, teda kryván, teda nevíme, čo to je. Tu je to pekné. Zázriva je taká väčšia dedina. Asi jako 6 dedín. Ovečky. Páťa šťastný. A Matoušek s Ľukou.